Co to blábolíš? Casey, ty jsi špionka. Děláš samý úžasný věci. Ty lítáš do Bulharska a vrháš se z hor a zachraňuješ svět a pak přijedeš a dostaneš jedničku z matematiky. Víš, co dělám já? Sedím doma a čekám, až se vrátíš. O čem z toho bys četla radši? A víš ty co? Máš pravdu. Není na tobě vůbec nic zajímavého. Teda alespoň pokud nepočítáš fakt, že jsi mimořádně kreativní. Navíc strašně vtipná a dokážeš se dívat na svět jako nikdo jiný na téhle planetě. Hele, sice nemáš výjimečný život, ale díky tobě je život výjimečný. Casey, to je to nejhezčí, co jsem v životě slyšela. Jo, já taky. Mám to z pohlednice. No co, nejsi jediná, kdo dokáže něco dobrýho ukrást. Co se děje? Někam jedeme? Já to nevím. A nyní na pódiu přivítáme velikého Forminiho. Děkuji. Děkuji. Jsme na pódiu. V jeho vystoupení. Vždycky jsem chtěla vidět, jak ty triky fungujou. Co myslíš, s čím začne? No, tipla bych si, že začne mečem v bedně. Vidíte? Kabinet je zcela prázdný a máme tu dobrovolníka, který chce vstoupit do kabinetu tajemství. A takhle vyčaruje velký Formíny ze zcela prázdného kabinetu dvě středoškolačky. Tada! Marso, Casey. A nyní uvidíte, jak veliký Formíny nechá ty dvě středoškolačky zmizet. Abrakadabra! Napsala jsem úkol a ty máš zpátky udělátka. Jo, počkej, až uvidíš, co umí tohle. Tak. No tak to je boží, jak to funguje? V podstatě to využívá fyzikální principy gravitace a odpuzování. To je nuda, zatoč mě. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2015.